Pravidelné hnojení má rozhodující vliv na prospěch rostlin. Prospěch rostlin má tak rozhodující vliv na zdraví a spokojenost ryb. Systém hnojení od firmy Denerle se sestává ze základní hnojiv E15 a V30 a doplňkového hnojiva S7. E15 Feraktiv dodává rostlinám železo, které potřebují k tvorbě životně důležité listové zeleně. V30 Complete je kompletní hnojivo, které cíleně doplňuje běžně nedostatkové živiny. Oba produkty dodávají do akvária pouze ty živiny, které jsou dlouhodobě stabilní a lze je tedy dávkovat do zásoby. Tato hnojiva se pak aplikují jednou měsíčně. Doplňkové hnojivo S7 Vitamix obsahuje vitamíny, stopové prvky a jiné životně důležité látky, které je třeba dodávat do akvária v kratších časových odstupech. Názvy hnojiv Denerle vám usnadní orientaci v četnosti aplikací. Hnojivo S7 přidávejte do akvária jednou za 7 dní. Hnojivo E15 s vysokým obsahem železa aplikujte vždy 15. a kompletní hnojivo V30 vždy 30. v měsíci. Akvárium je uzavřený systém. Prostřednictvím krmiva se ale do něj dostávají stále nové živiny a postupem času se v akváriu nahromadí velké množství odpadních látek a látek podporujících růst řas. V přírodě jsou tyto látky odnášeny proudem pryč. V akváriu je lze odstranit pravidelnou obměnou části vody. Tato pravidelná výměna vody je pro bezproblémové fungování akvária velice důležitá. Čerstvá voda z kohoutku ovšem není pro akvarijní účely přímo vhodná, neboť by mohla obsahovat látky, které jsou rybám a rostlinám nebezpečné. Zároveň mi ale také chybí důležité látky, které se vyskytují v přírodních povodích, jako jsou huminové látky a stopové prvky. Přípravek pro úpravu vody Avera zneškodní kritické látky obsažené ve vodě a doplní chybějící účinné látky. Dále také okamžitě neutralizuje nebezpečný chlor a váže na sebe těžké kovy, jako jsou například olovo a měď. Bakterie hrají v biologické rovnováze akvária rozhodující roli. Neustále odstraňují výměšky ryb, zbytky rostlin a krmiva. Nové akvárium, popřípadě nový filtrační materiál, jsou v podstatě téměř sterilní. Bez aktivního zásahu může trvat několik týdnů, než se zde vytvoří stabilní bakteriální fauna. Přidáváním přípravku FB7 Biaktiv, který obsahuje filtrační bakterie, tento proces výrazně urychlíte. Mnoho oblíbených druhů akvarijních ryb pochází z tropických oblastí tmavých rašelinných vod, jako je například Amazonka či Rio Negro. Nápadným znakem těchto povodí je vysoký obsah huminových látek a tříslovin. Přípravek pro úpravu vody TR7 dodá akvarijní vodě tyto látky, aniž by ji zabarvil. Vaše ryby se tak budou cítit jako doma a předvedou se vám v celé své barevné kráse. Je také třeba pravidelně kontrolovat nejdůležitější chemické hodnoty vody. Celkovou tvrdost GH, uhličitanovou tvrdost KH a hodnotu pH. Měli byste také sledovat obsah dusitanů, popřípadě dusičnanů. Pro tento účel se skvěle hodí akvarijní testy Minilab od Denerle. Tento plán pro zaběhnutí akvária vám usnadní založení a péči o akvárium v prvních 4 týdnech. Nastavte na přístroji Duomat Evolution požadovanou teplotu vody. Stiskněte proto tlačítko C a zvolte pomocí tlačítek plus či minus odpovídající hodnotu. Duomat nyní monitoruje činnost obou systémů vytápění akvária, které automaticky sekvenčně reguluje. Tento přístroj upřednostňuje půdní vytápění, neboť tím je zajištěna cirkulace živin v substrátu a funkce půdní filtrace. Optimální teplota pro tropické společenské akvárium se pohybuje kolem 25 stupňů Celsia. Další krok představuje uvedení pH kontroléru do provozu.
Po kalibraci pH elektrody je třeba nastavit požadovanou hodnotu pH v akváriu. pH kontrolér měří automaticky a neustále hodnotu pH akvarijní vody, kterou následně reguluje prostřednictvím dodávání odpovídajícího množství kysličníku uhličitého. Počet bublinek CO2 dodávaných do akvária lze nastavit na redukčním ventilu. Dávkování můžete kontrolovat díky počítadlu bublin. Náš tip: pořiďte si zásobní láhev s kysličníkem uhličitým a vyhnete se tak delším prodlevám v dodávání CO2 v případě vyčerpání první lahve.